Tak co si dáš? Už máš vybráno? Já pořád nevím, ale asi si dám nějakou rybu. Nechceš taky? A jakou rybu mají? Tak je tady smažený kapr s bramborovým salátem, pečený pstruh a vařené brambory. Co třeba tohle? Máš ráda grilovaného lososa? No, lososa miluju. Tak dobře, dáme si grilovaného lososa a hranolky. Ne, já hranolky nechci. Dám si jenom brambory.